přednášejícího Patrika Zandla, o kterém jistě většina z vás již slyšela ve spojitosti s různými záležitostmi ohledně internetu. A pokud nikde, tak určitě jste jeho jméno viděli ve spojitosti s elektronickým časopisem Lupa.cz, jehož je šéfredaktorem. On se ve své přednášce dnes podívá na autorské právo z pohledu, který jste tu ještě neslyšeli, takže já mu hned předávám slovo, aby vám ukázal, jak na autorské právo nahlíží on. Dobrý den, dámy a pánové. Já děkuji za hezké představení a za tyhle krásné prostory, které vypadají jako diskuzní kotel. Doufám, že jste rajčata odevzdali u vchodu. Já se omlouvám, jsem mírně hlasově indisponován, nadspal jsem se antibiotikama, takže budu spíš používat mikrofon. Doufám, že to váš umělecký dojem z mého povídání neumenší, nezhorší. Já si nejsem úplně jistý, jestli vám přinesu nějaký nový pohled. Naopak bych řekl, že zastávám pohled mainstreamový, týkající se autorských práv, což vám za chvíli budu nějak demonstrovat. Já, když jsem si psal téma té přednášky do toho zeleného rámečku, tak se mi to tam nevešlo, to, co máte na tom papíru tady naletený na těch chodbách. Tak jsem musel přemýšlet, jak bych to rychle a hezky změnil, aby se mi to vešlo aspoň do té prezentace, když už o tom mám mluvit a má o tom být prezentace. A pak jsem si vzpomněl nezapomenutelné přednášky profesora Tomáše Halíka, toho téměř našeho prezidenta, než jsme si ho nezvolili prostřednictvím našich volených zástupců. A k němu já jsem chodil před nějakými 20 lety na hermeneutiku smrti Boha, což byla povinná přednáška. My jsme si to zapsali a já si pamatuju, jak jsem si tam přinesl ten tlustý sešit, otevřel jsem ho a chtěl jsem si dělat zápisky a tu hodinu a půl jsem tam čučel s otevřenou pusou a nebyl jsem si schopen udělat jediný zápisek. Ale ta téma té přednášky, respektive to byl semestrový kurz, tak to se mi líbilo natolik, že jsem si dovolil ho použít a nazval jsem tu svoji přednášku Hermeneutika smrti intelektuálního práva. Tak jako já jsem se po tom semestru s panem Malíkem nedozvěděl nic o smrti Boha, ani jsme ho mrtvého neviděli, ale dozvěděli jsme se spoustu úžasných věcí, které byly akorát tak zamýšlení, nikoli v praktickému zápočtovému užitku, tak dneska to tady s námi bude stejné. Asi se dozvíte širokou škálu informací, které vám ale k praktickému zápočtovému užitku nebudou, což možná zase znamená, že budou k užitku v životě. Proč bych o tom měl hovořit já, kromě toho, že mě sem pozvali, což je vždycky samozřejmě dobrý startovní bod do takovéhle debaty, tak já jsem tamhle na pravou stranu, jsem si chtěl ušetřit práci a překopíroval jsem z knížky, která mi teď vychází, životopis, který mi tam dal můj vydavatel, až pak jsem si ho pořádně přečet. Na tu druhou stranu jsem radši se sumíroval něco já. Proč bych měl já hovořit o autorském obsahu, o ochraně autorských práv, o intelektuálním právu? Zaprvé, protože jsem se tím dlouhou dobu zabýval v rámci asociace poskytovatelů obsahu, což je takový předchůdce Spiru, oborové organizace internetové, která se dnes těmihle věcmi zabývá, má to ve své agendě. Zabývám se autorským právem poměrně dlouhou dobu i v rámci celoevropské, celoeurounijní, jak se dneska říká, aktivity. V roce 2006 jsem si, nebo v polovině, v roce 2005, 6, 7, jsem si hrál s něčím, čemu se říká daň z mobilu, což je něco, co se naštěstí nezavedlo a to je krásný výsledek mé práce, že něco, co se zavést mělo, to je, že vám zdaní ty mobily, protože podle tvrzení některých autorskoprávních organizací jsou to zařízení, kterými můžete rozmnožovat autorská díla, tudíž by se na ně měla stahovat takové ty poplatkové záležitosti, tak to je krásný výsledek práce, když se něco nezavede. Blbost, specifická věc, která by se zavést neměla. Takže to je asi sumář, proč bych o tom měl hovořit já. Intelektuální práva v digitálním kontextu je věc, kterou dělám nějakých 15 let.
Mě vždycky lidi, když se do toho začnu trošku šťourat a něco k tomu napíšu, nebo odvážím se něco říci, co není úplně v souladu s tou stávající linií, že autorská práva jsou nepřekročitelná záležitost 70 let a nikdy jinak, tak mi vždycky namítají, že se na to tak dívám, protože jsem nikdy nic nevytvořil a tudíž nikdy nic mého nemuselo být chráněno. Takže já jsem ani s těmihle věcmi nevystupoval nějak zásadně veřejně v Česku do momentu, než jsem vydal svých prvních asi 8 knížek. Teď už si myslím, že to můžu zhodnotit i z toho pohledu autora. Takže to je ten důvod, proč bych o tom mohl hovořit dneska já. O čem bude řeč? Původně jsem přemýšlel, že bychom si porovnali portugalský a vlámský překlad Bernské úmluvy, podívali se na římské ustanovení, které se týká kopírování, pak mi přišlo, že to asi budete mít ve škole a že to není nic, s čím bych já vás dneska zaujal. Takže my se na to autorské právo, na intelektuální vlastnictví podíváme možná v širším kontextu, než jste zvyklí. Zaprvé se podíváme na jeho úplné počátky. Na starověký Egypt, kolébku naší civilizace, dnes poněkud opět ve Varu. Podíváme se do středověké Francie, kde se tak říkajíc ukotvovaly prvotní právní vztahy k těm takzvaným systémům beznákladové distribuce. Podíváme se, jak fungovala beznákladová distribuce v době, kdy jsme neměli diskety a USBčka a dokonce ani iPody, takže se podíváme na Minnesängery. Podíváme se do Anglie, královny Anny a do Edisonovské Ameriky. Řekneme si o tom, jak celý filmový průmysl vznikl na krádeži, protože, jak praví přítel Karl Marx, zakladatel Karl Marxštatu, na začátku každé velké finanční změny byla velká finanční krádež, takže to uvidíme na tomhle případě. Povíme si něco málo o Napstru, velmi málo, určitě jste o něm slyšeli víc, než by vám bylo milo. Podíváme se na to, jak hudbu mění Apple a jak si sám Apple na hudbu naběhl. A podíváme se na novodobou Čínu a pokusíme se těchto pár drobností, o kterých bude řeč v následující zhruba hodině, spojit přes těch řádově 5000 let historie. Tak, podívejme se krátce na historii intelektuálního práva v Egyptě. Tu ten baráček tam dole asi poznáváte. Ví někdo, kdo to je? Co to je? Sakara, je to komplex Sakaře, je to v podstatě první dochovaná a jak my doufáme i první pyramida, která byla v Egyptě postavena, postavili pro faraona Neserircheta, nikdy to neumím vyslovit, proto se taky dneska používá spíš jeho pořečtěné jméno Djoser, postavili jeho první kněz a pravděpodobně jeho syn Imhotep. Co je na tomhle zvláštní, že tahle stavba byla v podstatě jednou z prvních vůbec zmínek, které se nám dochovaly o tom, že i ve starověku existovalo nějaké nazírání na intelektuální vlastnictví, protože se dochoval nápis, který říkal, kde ten Imhotep vlastně odevzdával nárok na svůj vynález faraonovi. Ustanovení starověkého Egypta byla takové, že veškerá autorská práva, veškerá země patří faraonovi, čili není nad čím debatovat, včetně všech lidí. Co na téhle stavbě bylo zajímavé, co na ní bylo přelomové? Především to, že se poprvé stavělo ze štípaného kamene, že jsou to nějaké opracované bloky, nám to dneska přijde jako triviální technologie na první pohled, na druhý pohled zjistíte, že bychom nic takového sami neuměli asi postavit. A mimochodem je na tom zajímavé to, že ta stavba byla natolik přelomová, že o nějakých 2300 let později, když historik kněz egyptský Manet dělal soupisy králů, tak se rozhodl označit to za novou dynastie, čili Djoser byl první panovník třetí dynastie, jak z egyptologie víte. Co
je na tom zajímavé a co je pro nás důležité, že už tehda bylo vnímání intelektuálních práv, můžeme-li to moderní terminologii takhle nazvat, vlastně jednoduché. Existovala povinnost sdílet know-how, v daném případě v rámci škol, neboli chrámových komplexů, chrámových škol. Existovala určitá snaha udržet tyhle znalosti v privilegované vrstvě, v daném případě například kněží. A otázka je proč. Historici se o tom dneska přou, jestli to byla snaha udržet lidi v nějaké, řekněme, podřízenosti, nebo jestli to prostě bylo vědomí toho, že běžný felách, který udělává svoje políčko, není schopen pojmout know-how potřebné k postavení pyramidy a jestli by mu vůbec někdy k něčemu takové know-how bylo. Tak, to je asi všechno, co bych dal na začátek našeho egyptského zastavení. Jenom si možná ještě všimněte toho výrazu nakonec talent. To je zajímavé, když se o někom dneska řekne, že má talent, tak si myslíme, že to znamená, že ten člověk je chytrý, nadaný. Talenton je v řečtině míra. V daném případě se to většinou používalo jako míra stříbra, to jest jako nějaké platidlo. Takže když se v Egyptě, respektive ve starověkém Řecku, řeklo, že je to člověk mnoha talentů, což dnes bychom chápali jako intelektuální záležitost, tak tehdy se to myslelo jako záležitost striktně přízemní, neboli má dost peněz na to, aby si byl schopen něco zaplatit, aby mu třeba mohli postavit takovouhle hezkou pyramidu, pokud byl faraon. Takže to jenom... A proč jsem to tam tohle slovo uvedl? Abyste viděli, jak se v průběhu věků ta slovíčka, to vnímání těch slovíček mění. To, že my si dneska myslíme, že jsme mnohem dál než egyptská civilizace, tak když se podíváte do dějin egyptské civilizace, tak zjistíte, že zas o tolik dál nejsme ani správními systémy, ani systémy ekonomickými. Egypťani měli hypoteční úroky, měli spoustu takových dobrých věcí, jako je záloha na daně a prostě řadu podobných praktických věcí, včetně intelektuálního práva. Tak, k tomu Egyptu jsem chtěl říct ještě jednu věc, že to egyptské pojetí se později přesunulo do Řecka. Řecko a Egypt byly vždycky tradičně, řekl bych, intelektuálně propojené země, takže pokud by vás zajímalo, jaká byla intelektuální úprava například u her řeckých tragédií, tak byla víceméně jednoduchá. Tu hru mohl hrát kdokoliv, ale nesměli takzvaně zmršit. To znamená, že to nesměl špatně zahrát, nesměl ji přepracovat tak, aby se to autorovi nelíbilo, protože v tom případě by se autorovi dostalo újmy na cti. Pokud jste chtěli hrát Agamemnona nebo nějakou jinou krásnou řeckou tragédii, tak jste prostě nesměli udělat autorovi té tragédie újmu na cti. Nemuseli jste mu zaplatit, protože se předpokládalo, že už mu za tu hru někdo zaplatil a dotyčný autor by byl blbý, kdyby ji dal z ruky bez toho, že by mu za ní někdo zaplatil, anebo to bylo jeho zcela oprávněné rozhodnutí. Tak, co středověka pirátství? Jak jsme na tom byli ve středověku? Vždycky, když se hovoří o současné problematice intelektuálních práv, o kopírování hudby, tak se říká, že tahle situace tady nikdy nebyla. Že se nikdy ještě nestalo, že byste mohli skopírovat písničku a ta písnička by najednou byla na dvou místech. Že jo? To, co uděláte s tím digitálním filem, s tou MP3, takže tohle dřív neexistovalo. Že tam jste prostě vzali vinylovou desku a na tom původním místě nebyla, čili to byla čistá krádež. Tohle ale ku podivu není pravda. Takovéhle příběhy a případy se stávaly v minulosti nezřídka. Typickým příkladem jsou minesengři. To jsou takový ti pánové, výhradně pánové prakticky, až na pár převleků, kteří chodili 11., 12., 13. století po rozvinuté části světa, to znamená Francie, Německo, Itálie, zpívali o hrdinských činech svých pánů, zpívali o nehynoucí lásce. No a co se stalo i nestalo, někteří z těch zpěváků byli lepší a někteří byli horší. Tak už to v branži chodí. Nejlepší byl tamhle ten pán, to je Reimar starší, asi nejznámější minnesänger, po něm se zachovalo 80 děl do dneška. Už je jim trošku už rozumět, páč ta němčina v té době nebyla tak hezká asi. Hezká. Tak nám pochopitelná.
No a co se nestalo, ti slabší měli potřebu ukrást, takzvaně ukrást, spirátit, převzít od těch lepších jejich díla. To je přesně ten příklad beznákladové distribuce. Obšlehnete jeho text, obšlehnete jeho melodii, zpíváte, vydáváte ji za svou, případně aspoň těžíte z toho, že jste v milosti nějakého donátora, ideálně nahradíte jméno Ludvík za Otto a máte vystaráno. Prostě nějaká drobná úprava, která jaksi není na škodu rytmice písně. Co s tím? Co s tím? No, Minnesängeri na tohle měli dvojí řešení. To první bylo takové trošku výcilové. Postěžovali si u toho svého pána, u toho svého donátora a ten žádal satisfakci u donátora toho druhého Minnesängera. Ta satisfakce mohla proběhnout i velmi násilně. Několikrát se stalo, že to byly opravdu téměř války, které kvůli Minnesängerům a zhrzené cti jejich pánů, případně samozřejmě i paní, vznikly. No a to bylo takové jako náročnější řešení. Méně náročné bylo, že ty Minnesängeri, když třeba neměli tak zazobané pány, tak to řešili takzvaným přespíváním. To jest seděli někde v nějaké takovéhle aule na nádvoří a zpívali proti sobě, střídali se v písničkách a bylo tam obecenstvo, které potleskem a dalšími projevy sympatií, antipatií, kameny, rajčaty a tak dále, dávali najevo, který z těch zpěváků se jim zdá lepší. No a ten ze zpěváků, který byl shledán lepším, byl taky shledán, že on je autorem těch lepších písniček. Protože to je logické. Když umíte dobře zpívat, tak jste zřejmě složili tu lepší písničku a ten druhý v tom případě by to asi nikdy nezvládl. Samozřejmě stávaly se přehmaty, do dneška se spousta historiků ráda pře o tom, které z těch písniček si kdo nakonec přivlastnil. Ale důležité na tom je, že s tímhle problémem už jsme se v historii setkali a že ty lidi ho už tehda uměli řešit, řekněme, v celku civilizovaně. Podobným příkladem jsou učenci a jejich hádání. To je zase hádání, dneska bereme jako nějaký spor, velmi, řekněme, vyhrocený, ale ve středověku to byl termín, který označoval rozpravu dvou učenců, nebo nějak více učenců, kteří se bavili o nějakém terminu techniku, například jestli může velbloud projít uchem jehly, viz Tomáš Akvinský. Princip byl v tom, že někdo z těch učenců přišel s nějakou myšlenkou a zase nebylo jednoznačně kontrolovatelné, kdo z těch učenců s tou myšlenkou přišel, kdo s ní byl první. Takže se mohlo stát, že v některých zemích, v oblastech se ta myšlenka přisoudila někomu jinému. On ji napsal do nějaké knihy, knihy tehdy nevycházely zdaleka tak velkých nákladech, takže bylo velmi obtížně dokladovatelné, kdo je skutečný autor myšlenky. A jak se to řešilo v té době? Právě tím hádáním, tím, že se sešlo nějaké kolegium na univerzitě a ti učenci spolu vedli rozpravu na to téma a posluchači je, jak si měli odměnit souhlasným, nesouhlasným pokřikem a rozsoudit, kdo z nich je vlastně autor té myšlenky. Tak, když bych tohleto, co jsem vám povídal, měl shrnout, tak bych vám řekl, že historie intelektuální práva v tom pojetím, v jakém je vnímáme dneska, vůbec neznala. Intelektuální práva byla odvozena v prvé řadě od intelektu, tedy od schopnosti inovovat, vytvářet myšlenky, přijít s něčím novým. A teprve až působením intelektu se zakládal nárok na to tu myšlenku dál užívat, prohlásit i za vlastní. Vznikalo právo užitku a užití. To je právo na to, že v knížce jste citováni jako autor té myšlenky, v případě u těch písní, že jste citováni jako jejich autor a tak dále. Čili když se zamyslíte nad tím, jak to autorské právo vnímáme dneska, tak vidíte, že vlastně ten rozdíl historický je obrovský. My jsme řádově 3,5 tisíce let autorské právo vnímali úplně jinak, než jak ho vnímáme dneska. Proč se to změnilo? No, do určité míry to souvisí s něčím, co bych nazval historie monopolů.
Co je to monopol? Monopol je nějaké právo udělené v té době panovníkem k vykonávání nějaké činnosti nebo služby, a to právo je výhradní. Monopoly známe už od Úsvitu lidských dějin, jak se vždycky říká, jí staří Římané, například císař Claudius udělil monopolní práva na dovoz obilí, oleje a vína do Říma několika obchodníkům, přičemž jeho původním úmyslem bylo, že jaksi výnosy z rozsahu umožní snížit cenu komodity. Neboli tím, že jeden obchodník bude dovážet obilí do Říma ve velkém, tak tomu umožní snížit veškeré transakční náklady a obilí bude levnější. To byla samozřejmě dobrá myšlenka, která narazila na takové drobné problémy, na jaké občas narážíme. To je, že ten obchodník byl normální svině a normální obchodník, takže jakmile dostal nějaké exkluzivní právo, tak se rozhodl z něj žít a té obchodnické unii se dařilo řádově 20 let si ten obchodní monopol podržet. Čili proč vlastně panovník propůjčoval monopoly? No především to byla odměna za nějaké prokázané služby, takže odměnou za ty služby dotyčný dostal nějaké právo, které někoho jiného omezilo. To nejsou jenom římské záležitosti, že vzpomeňme v Čechách na právo tržiště, na právo várečné, k vaření piva. Že? Vaření piva není nic, k čemu byste museli mít nějaké monopolní ustanovení. To vezmete trošku ječmene, přečtete si návod v nějaké chytré učebnici a za chvíli vaříte pivo. Ale z nějakého důvodu si stát, potažmo panovník, osoboval právo rozhodnout, kdo smí a kdo nesmí to pivo vařit. Když se podíváte do novověku a odmyslíme od těch úplně klasických monopolů, jako byl monopol SPT Telekomu na telekomunikační služby, tak dobrým příkladem jsou poválečné trafiky. Válečný invalida, aby se mu aspoň nějak odměnila říše, tak nafasoval trafiku, neboli dostal právo prodávat na nějakém vyhrazeném místě tabákové výrobky, což ho mělo odškodnit za to, že došel k nějaké úhoně. Čili v prvé řadě to byla odměna za prokázané služby. Za druhé, mnohem méně, ale argumentačně velmi často používáno, snaha minimalizovat náklady úsporou z rozsahu. Neboli ta myšlenka, o které jsem mluvil, že když to budete dělat ve velkém a jak si ten trh se zmonopolizuje do jednoho producenta, tak, že se na tom velmi ušetří, což se prakticky nikdy neprokázalo. Mimo jiné je to jeden z důvodů, proč ty monopoly celosvětově jsou spíš potlačované. No a ten poslední, třetí důvod vyhrazené strategické činnosti, kdy typicky je přístup k nějakému velmi omezenému zdroji. Typickými monopoly jsou třeba mobilní operátoři, protože tam máte jenom jedno frekvenční spektrum, které se dá rozdělit jenom mezi velmi málo operátorů. Čili to omezené spektrum musíte rozdělit mezi velmi málo firem. V daném případě se teda hovoří spíš o oligopolu, neboli o nějaké malé skupině. No a z téhle teorie monopolů asi začínáme vnímat, jak to s tím autorským právem šlo dál. Proč? Podíváme se na to, jak to šlo dál v té středověké Anglii. Hovořil jsem o královně Anně, určitě jste někde měli už ty její zákony z Patents of Anna, ale my začneme možná ještě o něco dříve Jindřichem VIII. Jindřich VIII, anglický král 16. století, měl poměrně hluboko do kapsy a potřeboval si tak říkajíc přivydělat, kdekoliv se dalo. No a protože už se nedalo moc kde, tak přemýšlel a kreativně vytvořil nový obor, v daném případě prodej monopolních práv, a to ideálně na Bibli a na karty, z toho, co nás zajímá. Co to znamená? To znamená, že propůjčil právo po určitou dobu tisknout Bibli,
určité skupině obchodníků a stejně tak tisknou karty. To byly v té době nejziskovější, řekněme, tiskárenské komodity, které měly největší obrat a generovaly největší zisky. Za to on dostal nějakou paušální platbu. Za to, že to právo udělil jenom několika jedincům. Vedlo to ke dvěma věcem. Ta první, méně příjemná, byla, že se tyhle tiskoviny začaly pašovat z jiných částí světa, zejména z Holandska, zejména ze Skotska, a Anglie se Skotskem od téhle doby měli v tiskařině, řekl bych, trvalý spor. No a druhý problém, který nastal, byl, že cena těch záležitostí, jako je Bible a karty, šla nahoru. Což po určitou dobu nevadilo, protože církev do jisté míry nevadilo, že přístup veřejnosti k Bibli je omezený alespoň cenou, ale po nějaké době to začalo vadit. V každém případě, co je pro nás důležité, že v roku 1662 vzniká ten tzv. Licensing Act, kdy je prohlášeno britskou korunou, v daném případě myslím královnou Marii, že vydavatelé mají monopol vydávat. Tohle je jedno z ustanovení, od kterého se vždycky odvíjí taková ta debata, jak my dnes vnímáme intelektuální práva. A většinou se tenhle zákon uvádí jako začátek toho, že autorská práva jsou něco nepřekročitelného. Ve skutečnosti tohleto mělo být omezení okruhu lidí, kteří mají právo vydávat. A to ne z toho důvodu, aby se chránili autoři, ale aby se chránila koruna. Aby anglická královna v té době neměla problémy s tím, že neví, koho má dát popravit za ten hnusný článek, co o ní vyšel, nebo za ten ošklivý pamflet. Proto se monopolizovalo vydávání, proto byl ustanoven vydavatelský monopol. Nepříjemné je, že v průběhu let se z toho monopolu stalo něco, čemu se v Británii říká zvykové právo, common law, neboli ti vydavatelé si převyprávěli, a v daném případě si ti vydavatelé, monopolní vydavatelé, ten zákon převyprávěli pro sebe. A řekli, že vlastně ten zákon je myšlený tak, že oni jediní mají právo vydávat dílo toho autora, které koupili. Jak v té době fungovalo vydávání děl, v daném případě pouze knih, protože CDčka nebyly. Fungovalo to jednoduše. Autor napsal knihu, přišel za vydavatelem, řekl mu, hele, já ti ji prodám, dohodli se na ceně, vydavatel si vzal tu knihu, knihu vydával. A protože on byl jediný, kdo má monopol vydávat, a v rámci té malé úzké skupiny vydavatelů se vydavatelé dohodli, že si nebudou ty autory přetahovat, přebírat, že nebudou křížem vydávat svoje díla, tak z toho vzniklo to takzvané zvykové právo, že jenom ten nakladatel, který autorské právo koupil to dílo, ho také smí nadále vydávat. To měla změnit roku 1710 královna Anna, která vydala zákon, který to zvykové právo omezil, vrátil ho do toho původního určení, vrátil ho k tomu, že řekl, že to je monopol na to, kdo smí tisknout, a nikoliv monopol na to, kdo smí tisknout konkrétního autora. Ona řekla, že respektive ten zákon stanovil, že ten vydavatel, který si koupil to dílo od autora, má právo to dílo tisknout 14 let pouze on. Takže ten nakladatel, který koupil právo, má na další 14 let možnost z toho díla žít a zaplatit ty investice, které do něj dal. A pokud autor žije v době uplynutí těch 14 let, tak se to právo může prodloužit o dalších 7 let. To prodloužení nebylo automatické, to prodloužení se řešilo zaplacením poplatku, protože královna Anna, stejně jako král Jindřich a většina dalších anglických králů, byla potřebná. Takže kdykoliv se dal vymyslet nějaký správní poplateček, tak se vymyslel a tady se vymyslel. Šlo v daném případě tedy o regulaci tisku, omezení jejich práva vydávat. Nešlo o to, že by se reguloval autor, že by se říkalo,
že autor vlastně propadá hrdlem v momentě, kdy to své dílo prodá tomu jedinému nakladateli. Teď, když to takhle slyšíte, tak asi už začínáte vnímat ten rozdíl, kam se nám to překlopilo dneska. Dneska se ty zákony královny Anny vykládají tak, že jako první zavedli ten zvyk, že autor se upisuje hrdlem tomu jednomu svému vydavateli. Není to vůbec tak, ten zákon byl míněný tak, jak jsme si říkali, na co se narazilo v průběhu doby, v průběhu dalších let, je věc, kterou my v českém právním systému nemáme, a to je ta srážka toho acting law, těch kodifikovaných zákonů, a toho common law, těch zvykových práv. To je něco, co v Čechách už v té době vymizelo a vinou téhle, řekl bych, právní srážky se stalo, že ještě v polovině 18. století nebyly volně vydavatelná díla lidí, jako byl Shakespeare, který už byl kolik, 120 let po smrti, nebo kolik, 150. Čili už dávno mrtví autoři a stále nebyli takzvaně volní. Otázka je proč? No, protože vydavatelé se odvolávali na to, že zvykové právo říká, že oni jsou jediní vydavatelé, kdo mají právo tohle vydávat. A ten spor došel až tak daleko, a my si to ukážeme na příkladě dvou vydavatelů, na příkladě právního sporu Donaldson versus Beckett, což byl spor, který běžel koncem 18. století. O co v tomhle sporu šlo? Byl to spor mezi dvěmi knihaři, vydavateli, kteří se soudili o vydání poezie Jamese Thompsona. Zná někdo Jamese Thompsona? Tak asi by to dneska nebyl velký šlágr. Nebojte, já taky neznám. Našel jsem si nějakou jeho poezii, dneska už by to opravdu šlágr nebyl, ale pro nás je důležitý z právního pohledu. Tihle dva pánové tvrdili, že každý má právo tu knížku vydat. Ten pan Donaldson to tvrdil na základě toho, že koupil vydavatelství toho člověka, který kdysi od pana Thompsona koupil tu původní sbírku poezie, a tudíž, že on jediný má právo to vydávat. Zatímco pan Beckett namítl, že toto dílo je už dávno volné podle zákonu královny Anny. Došlo k soudnímu sporu, kde se rozhodovalo mezi tím, jestli platí to zvykové právo, nebo jestli platí právo královny. Ten průběh byl poměrně bouřlivý, trvalo to několik let, než se rozhodlo definitivně. Nakonec rozhodnutí sněmovny, ke které se to až v té finální instanci dostalo, bylo takové, že platí to, co říká královna Anna. No. Zákon královny Anny, to je, že platí 14 plus 7 let a že nelze tedy považovat dílo za trvale patřící jednomu vydavateli. Co to znamená pro nás? To znamená, že se zrodilo něco, čemu dneska říkáme veřejné vlastnictví. Volná díla. Díla, která může vydat kdokoliv a nemůže být právně postižen. Od tohohle roku se v Anglii směl konečně tisknout Shakespeare. Řada dalších anglických klasiků. Vy byste se divili, ale třeba i Chaucer, který patří opravdu do rané historie Anglie, v té době měl pár soudních sporů, respektive jeho vydavatelé, kteří ho chtěli vydávat, se soudili o to, jestli klasik někdy z 12. století smí nebo nesmí být vydáván. Bylo to slaveno jako konec monopolní kontroly nad anglickou kulturou, tohle rozhodnutí. Bylo vnímáno jako přelomové. Já jsem si kdysi našel ty zprávy, které o tom vyšly, a byly to takové ty vyjásané zprávy v tom smyslu, že veřejné vlastnictví anglických klasiků už nikdy do budoucna nemůže být zpochybněno. Posuneme se o pár let později a zjistíme, že je opět zpochybnit můžeme, že k tomu stačí mít jenom dostatek peněz. Já bych si dovolil jeden citát od chytrého pána.
Komunikační technologie neslouží jen k přenosu informací, ale rovněž jako prostředek ekonomické a politické moci. Takhle pan Innis, což je klasik teorie médií, McLuhan je jeho žák, jestli se nepletu, shrnul celou tuhle éru, kdy říká, že monopolizace médií, monopolizace v té době tisku, znamená především vhodnou příležitost, jak ovládat lidi a případně z toho ekonomicky těžit. Tak, když se posuneme o kousíček dál, tak si můžeme všimnout, že už nám začíná vznikat něco jako značka, dílo jako značka. Uveďme si dva nejkřiklavější případy. Alexandra Dumase, jehož továrna na romány, jak to označil jeden z jeho nepřátel a bývalých přátel, zvládla vychrlit 300 děl románů, novel, veškerého možného rozsahu. Když si to spočítáte, kolik by Alexander Dumas musel napsat toho textu, tak to jsou prostě neuvěřitelné objemy, které by musel chrlit. Ve skutečnosti to fungovalo tak, že měl k sobě malou dílničku lidí, kteří mu s tím pomáhali, ať už mu zajišťovali podklady, ale i psali části těch děl, nějaké méně náročné, nebo to, co pana Dumase nudilo. Proč si to zmiňujeme? Protože už se dostáváme od éry dílo jako umění k éře dílo, nějaká řemeslná tvorba, která vychrlí něco a můžeme se už začít pomalu dohadovat, jestli takováhle řemeslná tvorba je to umění, to dílo, jak jsme ho chápali ještě před několika málo desítkami nebo stovkami let. Dalším příkladem může být Andy Warhol. Ano, je to velmi oceňovaný umělec, akorát, že přesně z čeho vycházel je to, že si vytvořil vlastní továrnu, dokonce to svoje umělecké studio nazval The Factory, a tam chrlil s pomocí několika desítek spolupracovníků celkem 10 000 děl. Já když jsem hledal to přesné číslo, kolik děl udělal, tak jsem ho ani nenašel, protože se všude uvádí, že do dneška se kunsthistorici třou, které z těch tisíců děl, které jsou signovány tím The Factory, jsou jeho výrobek, kde aspoň asistoval, kde aspoň u toho byl, když se na nějakém litografickém stroji dělali takovéhle tisky, nebo kde aspoň třeba lil tu barvu na ty svoje spirály barevné, a kde u toho vůbec nebylo. Že jo? A teď je otázka, co z toho je jeho dílo, co z toho není jeho dílo, jestli to vadí, že u toho fyzicky nebyl, nakolik do toho musel zasáhnout. Tohle je další změna, která nám do vnímání intelektuálních práv přichází. Až do téhle doby nám všichni říkali, že to dílo, to je nějaké umění, tvorba, proces, kdy z toho autora tryská nějaká duševní síla, která se promění do té materie. V případě těchto dvou pánů je otázka, nakolik tryskala z nich a nakolik tryskala od jejich kolegů. Co je autenticita díla? Co můžeme hájit jako dílo? A mimo jiné taky, co jako dílo platíme? U té značky se ještě na chvíli zastavíme, protože to s intelektuálním vlastnictvím docela souvisí. Nevím, jestli jste měli někde v nějakém předmětu aspoň něco z historie brandu, takže si to řekněme úplně ze začátku. Ty brandy, ty značky, takové ty Coca-Coly a Uncle Bensy, vznikaly z tradice cechovních značek. To jsou takový ty vývěsní štíty, kde máte botu, že jo, tak asi usoudíte, že to bude Švéc nebo státní úředník, který vás kopne. Prostě podle nějakého symbolu jste usoudili, co se tam děje. A z těch symbolů vznikaly značky, které už začaly chránit ty jednotlivé, respektive chránit, upozorňovat vás na to, že je to ten jednotlivec, jeho značka je pro vás zajímavá. Já jsem vám tam dal dvě takové první nejznámější značky, tu spodní budete možná znát líp, to je britské pivo Bass, které je nejstarší známou značkou údajně, pokud se nebavíme o japonských značkách, kde máme trošku nepořádek v tom, co je značka a co je znak, japonský znak.
To je značka, která je někdy z druhé poloviny 18. století. Je to první nám známá značka. To nahoře je značka, která je používaná méně, nicméně asi taky docela slavná. Je to znak zednářů. Boom značek přichází v době průmyslové revoluce, na začátku 20. století. Proč? Protože v té době v Americe a ve vyspělé části Evropy začíná problém s tím, jak zvyšovat výrobu, jak zefektivnit výrobu. A jednou z těch variant, jak výrobu zvýšit a zefektivnit, je přestat prodávat tím způsobem, že prodejce rozhoduje o tom, co se vám prodá, ale ten zákazník rozhoduje o tom, co si koupí. Což možná na první pohled není zřejmé, jak to funguje, ale v 18. 19. století, když jste přišli do obchodu a chtěli jste rejži, tak jste dostali nějakou rejži, kterou měl ten obchodník. Pokud jste chtěli jinou rejži, tak jste šli k jinému obchodníkovi. To jsou takový ty kafe od Mariši nebo ze spolku. Znáte to z klasické literatury. To je přesně ono. Pokud jste chtěli lepší kafe, tak jste šli do spolku a horší měl ten Žid Vávra nebo kdo. Jo, a když tohle je velice nepříjemný, protože o tom, co se vám prodá, rozhoduje ten obchodník. A aby mohla vzniknout sériová výroba, respektive aby byla efektivní, tak by o tom měl rozhodovat někdo jiný. V daném případě zákazník, kterýho je možný trochu zblbnout. A jak o tom rozhodne zákazník? No takže přijde do obchodu a říká, máte rýži Uncle Ben's? Zeptá se přímo na značku toho produktu. A to je to, k čemu se začalo přecházet a směřovat. Zákazník začal poptávat značku, protože ta značka mu byla nějakým způsobem doporučena, to už ponechme stranou jakým, a takhle se začínají etablovat značky, takhle začínají být vyžadované. Ta značka je něco jako garant kvality. V té době to byl opravdu garant kvality. Typický a dobrý příklad je americký Standard Oil, což je dnešní koncern Shell. Standard Oil vzniknul v 80. letech 19. století jako takový dobrý pokus, jak standardizovat benzín v Americe, prodej benzínu, petrolejů, nasvícení v Americe. V té době v Americe vznikalo obrovské množství nehod, typicky tím, že vybouchla někomu petrolejová lampa, protože ten petrolej do ní prodávaný nebo do kamen byl nekvalitní. No a Standard Oil přišel s tím, že dělal kvalitu, která byla vždycky stejná. Takže jste věděli, že když si koupíte Standard Oil jedničku, takže to je vhodný na svícení, dvojka je vhodná do kamen, nemohli jste to poplíst, bylo to v různých barelech a tak dále. Standard Oil s tím velmi výrazně uspěl, v podstatě tím zmonopolizoval americký trh s ropnými deriváty a nebýt následných problémů, tak by ten monopol pravděpodobně držel do dneška. Tak, pro nás je důležitý, že značka má pomoci orientovat se žádoucím způsobem v rostoucí nabídce zboží. A proč o tom mluvím, když je řeč o intelektuálních právech? No, protože to je přesně to, co se děje dneska. Dneska je v té oblasti intelektuálních práv. Dneska je obrovská nadprodukce hudby, knih, filmů, čili na co radši půjdete? Na umělce, kterého znáte, na Madonu, která má všude reklamu a všude se hraje a všude se chválí, nebo na nějakou neznámou místní kapelu, o který jste v životě neslyšeli. No, pravděpodobně, pokud nedostanete nějakou jinou pobídku typu, že ta Madonna je opravdu 200x dražší, ta vstupenka na ní, nebo že váš kamarád hraje v té kapele, takže si nemůžete lajsnout a nejít, tak půjdete na tu Madonu, protože to je záruka kvality. To je přesně to, co si říkáme u té značky. Žádoucím způsobem vám jméno umělce, jméno režiséra filmu, jméno producenta pomůže se zorientovat. To je to, proč ty filmy začínají takovým tím podivným logem 21 Century Fox, který nás všechny prudí a nechápeme, proč tam je. Ono tam je pro tohle, abyste se zorientovali a abyste dopředu věděli, že jste na dobrém filmu. Abyste třeba neměli nějaký tik, o něm pak hovořit špatně, že on prostě je v podstatě to nejlepší. Tak, tím se dostáváme k Americe a ke vzniku Hollywoodu.
No. Přemýšlel jsem, že bych to přeskočil, ale ona je to taková zajímavá kapitolka, protože to se obecně neví, že Hollywood vzniknul jako velká intelektuální krádež. Celý hollywoodský průmysl. Jak? Proč? Na přelomu 19. a 20. století byl veškerý americký filmařský průmysl soustředěn na tom takzvaném východním pobřeží kolem New Yorku, kde byly veškerý filmový studia, kde se natáčely všechny takový ty grotesky, všechny takový ty lichlákový komedie, to jsou takový ty krátký pětiminutový filmový skeče, které v té době byly obrovsky populární. No a veškerá patentová práva na veškerou tu technologii, ať už promítací nebo pořizovací na ty kamery, na ty filmy, patřila několika málo firmám, v daném případě panu Edisonovi a jeho koncernu Armatu Biografu. Tyhle tři firmičky se spojily do takzvaného právního monopolu Motion Pictures Patent Company, která jediná směla, protože měla ta patentová práva, která v té době už existovala, tak ona jediná v Americe směla prodávat kamery, filmy, všechny takovýhle věci. A tyhle tři firmy si myslely, že se jim tím podaří významně změnit filmový průmysl. V čem dlužno říct se nemýlili, protože vzniklo takové veliké hnutí filmařů, kteří se označili jako nezávislí, a kde byly neznámá jména jako Walt Disney a prostě takový, jako v té době absolutně neznámý Niemandové. A tihle pánové se dali na odpor. Rozhodli se, že nebudou akceptovat patentová práva toho MPC, že na to budou kašlat, že si budou natáčet po svým, že si budou filmy, kamery dovážet z Evropy, z Mexika, z jiných států, což udělali v létě 1909. To propuklo, k čemuž Edison se rozhodl, že tomu zapne tipec, sformoval další firmu, která začala velmi účinně blokovat tyhle záležitosti, dokonce to šlo až tak daleko, že se nechalo rozjet promítání v kině, respektive tehdy v divadle, a do něj vtrhla policie, začala zabavovat kameru uprostřed promítání a začala vyvádět ven americké občany, kontrolovat je a zapisovat si je, protože se účastnili nelegálního promítání. Atmosféra strachu, zabavování, konfiskace, monopol, udávání. Můžete říct, že to trošku odpovídá dnešku, ale neodpovídá. Tehdy to bylo dělané těm, co to dneska dělají nám. To je na tom jeden z důležitých poznatků. No, co ti nezávislí měli dělat? Udělali jedinou rozumnou věc, nehodili flintu do žita, odstěhovali se na západní pobřeží do úplný díry v Kalifornii vedle San Francisca, jmenuje se to Hollywood. V té době to nikdo neznal, byla tam pustina, tam si postavili studia a začali natáčet s pár výhodami, u kterých se ještě zastavíme. Co na tom bylo zajímavé, v té době americká, řekněme, centrální úřední správa na západní pobřeží příliš efektivně nezasahovala. Čili Edisonovi a jeho společníkům se nepodařilo na tom západním pobřeží práva, která drželi, nijak efektivně vymáhat, prakticky vůbec. Čili Hollywood se tam rozjel, hollywoodský filmový průmysl se tam velmi rychle etabloval. Fakt je, že mezi tím se těm nezávislým podařilo rozjet antitrustový, antimonopolní proces s tím MPPC v roce 1912, kdy byly nakonec ty monopolní práva Edisonovi zrušeny. Ale to řízení bylo velmi dlouhé, velmi vleklé. Ve skutečnosti nerozhodla právní bitva. Ve skutečnosti rozhodl ten formální statut. To je, že je to tak, jak to je. Na západním pobřeží se nějak natáčí a pan Edison s tím nemůže v podstatě nic efektivně udělat. Poučení z krizového vývoje v Čechách tolik oblíbené. Co změnilo ten filmový průmysl, kromě toho, že se vykašlali na patenty pana Edisona, který stejně nějaký peníze ještě měl, takže mu to tolik vadit nemuselo.
filmový průmysl se tímhle změnil k nepoznání. Mimo jiné tím, že ta asociace těch legálních držitelů nezvládla změnit své herce v rozpoznávané hvězdy. To se podařilo až těmhle nezávislým, kteří začali propagovat osobnosti ve filmech, takový ty Laurely a Hardy a všechny tyhle ty hvězdy začátku americké kinematografie. To je něco, co dneska nám přijde samozřejmě, ale v té době to byl obrovský objev. Zase, jsme u značky. Do kina jste šli na Laurela a Hardyho, protože jste věděli, že se zasmějete. Na někoho neznámého už nejdete zdaleka tak samozřejmě. Ti psanci, ti nezávislí, využili příhodných podmínek v Kalifornii, kde se dalo natáčet v podstatě celoročně. To na tom východním pobřeží u New Yorku nešlo. V Kalifornii je neustále slunečno, takže tam opravdu vyrostly obrovské ateliéry, kde se natáčelo prakticky celoročně. No a důležitý jméno, důležitý pan W. Hodkins poráží Edismův systém. Tenhle pán, který dopadl nakonec neslavně, je takovou největší modlou, řekl bych, začátku Hollywoodu. Je to pán, kterému se podařilo vytvořit efektivní produkční, prodejní a distribuční systém. A protože pro nás je to důležitý, tak se u něj ještě krátce zastavíme. Říká se o něm, že je to vynálezce Hollywoodu. A opravdu je. To je pán, který z Hollywoodu udělal efektivně fungující mašinu na peníze během velmi krátké doby. Sám zemřel v bídě, což se génium většinou stává. Stojí to za to se podívat. To je pán, který ve svých 26 letech rozjel filmovou burzu, což byl takový jako prodejně distribuční kanál v americkém státě Utah, a přemýšlí o tom, jak by mohl změnit ten dosavadní systém distribuce filmů, který v Americe fungoval. To byly takový jako dvojtandem takzvaných States Rights a Roadshow. Co to znamená? Roadshow znamenalo, že ten, kdo si natočil film, jel od města k městu, vždycky se tam domluvil s nějakým kinem nebo v té době i s divadlem, kde se promítaly filmy, a tam ten film pouštěl, a dokud to sypalo, tak ho tam pouštěl, pak se zbalil a jel dál. To je samozřejmě výborná věc, úžasný, protože všechny peníze končí u vás jako u producenta filmu, u toho, kdo ho natočil, akorát, že to bylo absolutně neefektivní, nedalo se to nijak škálovat, nemohli jste s tím udělat nějaký obrovský success, na jaký jsme zvyklí dneska. Druhý systém byly ty States Rights, kdy se prodali ta práva těm filmovým burzám, které byly regionálně omezený, typicky na několik měst nebo na nějaký stát v rámci Unie. Zase, to byl systém o něco lepší, ale byl velice neefektivní tím, že ty peníze z tohohle systému se rozpouštěly v příliš velkém množství mezičlánků. Ten pan Hodkins přišel s tím, že s takzvaným distribučně-produkčním systémem, kdy distributor dává tomu nezávislému filmaři, tomu producentovi, peníze na natočení filmu a výměnou za ně dostává veškerá exkluzivní práva. A co on si s nima pak udělá, to je tomu filmaři jedno. Co na tom bylo inovativního, co na tom bylo skvělého? No, filmař dostal nějaký fixní peníze, věděl dopředu, že je bude mít, byli mu nějak uvolňovaný, čili byl schopný natočit ten svůj film, zatímco ten distributor věděl, že v nějakém termínu dostane film a už mohl rozjíždět marketing, mohl řešit všechny ty věci kolem toho a mohl je řešit a především je řešil celostátně. Takže byl schopný rozjet celoamerickou kampaň a ten film tlačit v rámci celé Ameriky. Obrovská změna. Zajímavý je, že pan Hodkins původně pracoval na té Edisonovské straně, na té temné straně síly, bychom skoro řekli. Nicméně tam s tímhle systémem nepochodil, rozešel se s tou temnou stranou síly, přestoupil k těm nezávislým, respektive zakládá si v roce 1912 společnost Progressive Company, kterou později spojuje tím, že získává dva významné producenty, pana Lukora a Láského, a vzniká takzvaný Paramount Pictures. Tohle jméno už
asi znáte, do dneška je to jedno z největších, ne-li největší filmový studio, akorát, že dneska je vlastněný Viasatem. Proč? Protože filmařský svět je velmi turbulentní záležitost a ty pánové Lukor s Laskin prodávají, oni si moc nerozuměli v průběhu těch dvou let spolupráce, ačkoliv jim pan Hodkinson dodával velké množství peněz, tak prostě si nějak nesedli, takže oni mu v roce 1916 prodali celé ty svoje firmy, úplně celé zbytek těch podílů, což všechny tehdejší analytiky zaujalo, nebylo jim zřejmé proč. Měli se to dozvědět o něco později, protože ti pánové Zukor a Lásky postupně začali vykupovat akcie Paramountu, až ho celý skoupili. Někdy kolem roku 1919 už ho celý ovládli a pana Hodkinse odstranili z pozice ředitele a on nakonec odešel někdy v roce 1924 a v roce 1929 to úplně zabalil s tím světem filmu a dal se na letadla, založil si v Kolumbii leteckou společnost, která zkrachovala, protože měla pár smrtelných havárií, dokonce konstruoval letadla, strašně zajímavá osobnost. 1971 umírá pán, který vymyslel největší průmysl na světě, umírá bez dolarů v kapse a pohřeb mu zaplatil stát. Tak, to bylo shrnutí historie Hollywoodu, abychom věděli, od čeho se budeme odrážet. Ještě si stručně podíváme na to, co je zlomové dneska. Na Apple a hudbu. Apple jako společnost měla pro hudbu a pro změnu ve vnímání digitální hudby a autorských práv za poslední dobu jeden z, jaksi, z nejviditelnějších vlivů. Jak to celé začalo? No, obecně se soudí, že tím, že někdo vymyslel iPod, jakýsi pan Jobs, a prodal nám ho. Ale není to tak jednoduché. Pan Jobs, ač je považován za génia, tak se dopouští chyb. A jednou z jeho chyb byl takzvaný iMac CD problém. Co to znamená? Co to bylo? V roce 1997 se Steve Jobs vrací do Apple jako prozatímní ředitel. Jestli tu genezi neznáte, tak oni ho nějak vyhodili, tak teď se vrací rok 1997. Předělává tu modelovou řadu a v srpnu 1998 Apple přichází s modelem iMac G3. To není, že by to fungovalo v 3G sítích, to je označení procesoru, to G3. Má to být nová, úžasná záležitost, je to ten počítač, který vidíte tam dole, byl sexy, designově nádherný, výkonný, prostě naprostá bomba, úžasná, krásná, skvělá. A Apple se vrací na výsluní své slávy, vrací se do zisku a vypadá to všechno hezky. No, méně hezky to vypadá v prvním kvartále, v prvním čtvrtletí roku 2001, kdy Apple připouští, že za tenhle kvartál očekává ztrátu. A začalo se zjišťovat proč. Zjistilo se, že důvodem k té ztrátě je, že do Apple nedostanete vypalovací mechaniku. V té době prostě Apple do toho iMacu nenabízel možnost vypalovací mechaniky. Což se ukázalo být jako klíčový důvod, proč se iMacy začaly prodávat méně než konkurenční počítače a za ten první kvartál Apple opravdu vygeneroval ztrátu $200 milionů. Tady se vždycky připomíná, že je to jediná kvartální ztráta, kterou Apple měl od toho roku 1997, kdy se Jobs stal tím znovu zvoleným šéfem Apple. Čili co bylo třeba udělat, to Apple udělal, přidal vypalovací mechaniku do iMacu jako variantu a ty prodeje jdou zase nahoru. Tohleto Jobs se upozornilo na to, že hudba, vypalování CDček, práce s CDčky je pro uživatele osobních počítačů pravděpodobně jeden z klíčových faktorů. V té době si Jobs myslel, že není. V té době si myslel, že důležitý pro ně bude video, práce s videem, a proto taky do těch iMaců přidal konektor, takzvaný FireWire konektor na rychlý datový přenosy, kterým se ten počítač dal propojit s kamerou a rychle stáhnout
nahrávku v té kameře, což v té době v podstatě žádný rozumně levný počítač konkurenční neuměl. Museli jste si tam dokupovat ty drahé karty, které tam nebyly standardem. No, tohle bylo pro Jobse po naučení, že zákazníci opravdu hudbu chtěli. Nechtěli video. On to taky připustil v rozhovoru pro Financial Times, kdy se vyjadřoval k těm výsledkům. No a co s tím bude dělat? Za prvé uvedl vypalovací mechaniku do těch iMaců, za druhé koupil firmu Soundjam a jejího hlavního vývojáře Jeffa Robina a rozhodl se představit kompletní hudební platformu pro Macy, iTunes, který představil v lednu 2001 a na říjnu 2001 k němu představil i ten hudební přehrávač iPod. O iPodu se vždycky říká, tady máte nějakou jeho vývojovou linii, že to byl přelom v digitální hudbě. Málo kdy, když se na něj dneska podíváte, je na první pohled zřetelný proč. Já jsem vám tady ukázal, nebo chci ukázat konkurenty toho iPodu. Ten první iPod je tady to dole, napravo. Kolem jsou jeho soudobí konkurenti. Bohužel se mi nepodařilo držet to měřítko, páč bych to tam nenarval. V podstatě nejvíce prodával tamhle ten Creative Nomade, to zařízení od firmy, která se s Applem dlouho soudila. Ten Creative Nomade měl drobnou nevýhodu v tom, že byl dvakrát těžší než iPod a měl velmi pomalý rozhraní. Měl USBčko ve verzi 1.1, který tou datovou... Prostě než jste do něj nahráli CDčko, tak uplynulo 40 minut. Zatímco u iPodu jste do něj, do jeho paměti nahráli obrovské množství písniček v řádu jednotek minut, protože jste používali ten rychlý konektor Firewire. Tohle byl jeden z klíčů, proč iPod nakonec obstál a vyhrál. Protože byl uživatelsky velmi přítulný, velmi jednoduše se používal, bylo k němu jednoduchý ovládací rozhraní a dlouho vydržel. Už tenhle první model měl přehrávací dobu v reálu 6-7 hodin, uvádělo se až 10. Když si to porovnáte s tím Nomadem, tak ten Nomade umřel po hodince a kousku. Takže s ním to použití nebylo tak jednoduché. Ty konkurenční výrobky měly většinou výrazně nižší paměť. Ten iPod byl 5-gigový ze začátku, potom přišly 10-gigový verze. A co třeba bylo nepříjemné u řady konkurenčních výrobků, že se s nima nedalo běhat. Protože když jste běhali, tak v něj byly vestavěny nějaký pevný disky nebo měli CDčko jako záznamový médium na ty MP3. No a těmhle pohyblivým pamětem nedělá dobře, když se s nima hrká, jo? Takže prostě se zastavili, přestali přehrávat, takže byste se taky museli zastavit, vydechli jste se při tom joggingu a teprve pak zase ten disk začal fungovat. Apple to vyřešil nějakým způsobem, který pro nás není technicky zajímavý nebo důležitý, ale důležitý je, že to vyřešil, takže s tím jeho zařízením už v tom roce 2001 jste mohli běhat a ta uživatelská zkušenost, to, o čem se dneska mluví, jako user experience, s ním byla naprosto parádní. Tak, je úspěch iPodu automatický, to je, dneska se o tom mluví, jako o tom, že je to automatický, že je to něco, co muselo přijít. Ale nemuselo. Když se na ten graf podíváte, jak se ty iPody prodávaly, tak vidíte, že ty prodeje se začaly teprve někdy v roce 2004, koncem roku 2004, zdvíhat na opravdu reální čísla. No, důvodů bylo několik. Ten první nejběžnější byl, že to ze začátku byla taková ta technologie pro opravdu hardcore fanoušky, že kdo v roce 2001-2 slyšel o MP3. Za stolik těch lidí nebylo, ta penetrace internetu a technologiema tak vysoká nebyla. Ale důležitý bylo, že v roce 2004 Apple představil iTunes Store, obchod, kde jste si mohli do toho přehrávače koupit hudbu, kde jste mohli si párkrát kliknout a ten svůj přehrávač jste tou hudbou nakrmili. A tohle byla další obrovská změna, která do hudebního průmyslu přišla,
Jobsovi popravdě řečeno pomohla aféra s Napstrem. Napstr byl program na sdílení hudby, který fungoval někdy od roku 98 efektivně do roku 2000-2001, pak už to tak paběrkovali a měnili majitele a byli pod spoustou žalob. Ale Napstr byl program, který umožňoval sdílet hudbu. Vy jste si do něj mohli vlíst, vybrat si nějakou hudbu, kterou chcete, a ona se začala stahovat od někoho, kdo ji měl. A vydavatelé z tohohle byli na mrtvici, protože najednou zjistili, že se jim ztrácí pod rukama trh té hudby. Oni byli na mrtvici ještě z jiného důvodu. To proto, že viděli tenhle graf, který si za chvilku ukážeme. Jo? Oni byli tamhle v té šipce Napstr a najednou viděli, jakým výnosy z té hudby jdou dolů. A okamžitě si to spojili s tím, že za to může Napstr. Že lidi si rozkradli ty písničky takzvaně a už si nekupujou ty CDčka. No a Job za nima přišel a říká jim, helejte, tak máte dvě varianty, že jo? Buď to si to ty lidi rozkradou přes ten Napstr, anebo já jim to prodám přes iTunes Store. A v těch pamětech, které o Jobsovi nedávno vyšly v češtině, je to tak jako poutavě podaný, jak jim to vyprávil, že jak oni nejdřív nechtěli a pak opravdu si vyhodnotili ten graf a říkali, no tak jo, tak my to zkusíme, tak budeme aspoň tu hudbu prodávat. Čili Apple pomohlo prodávat hudbu paradoxně pirátský Napstr. Takže od toho roku 2004 se ekosystém prodeje digitální hudby v podstatě uzavírá. Můžete si přinést zařízení, v daném případě iPod nebo dneska iPhony, můžete si rovnou do něj nakoupit hudbu, všechno vám se tam stáhne, je to pro vás pohodlný, krásný, to je to, co ti zákazníci chtěli a co má výsledek v tom, že se dneska odhaduje, že iPod, nebo ta platforma iTunes iPod má nějakých 87% trhu s legální hudbou. Tak, já přeskočím tu Čínu, ať už na ní asi nezbyde čas, a mrkneme se na současnost hudebního průmyslu, na to, kde jsme dneska a na to, proč jsou z toho všechny hudební studia, všichni hudební vydavatelé tak vyděšený. No já už jsem to říkal, oni jsou vyděšený především kvůli tomuhle grafu. Tenhle graf nám reprezentuje výdaje amerických domácností, to je jediného důležitého světového trhu, na hudbu. To je, kolik se utratí, kolik jeden Američan takzvaně na hlavu utratí za hudbu v kterým roce. Tak ta reálná útrata byla $71. Propadlo se to o 64%, $26, což je opravdu brutální prodej. Když si to vynásobíte počtem obyvatel Ameriky, tak vám z toho vyjdou nepříjemný čísla. Prosím vás, tenhle graf, on sice původně vycházel z té asociace RIA, ale je přepočítaný za prvé na hlavu, protože počet obyvatel Ameriky se za těch 30 let, který zachycuje, měnil. A za druhé je ekvivalizovaný k hodnotě dolarů v té době, protože i kurz dolaru se významně měnil. Tak to jenom proto, abyste se nedivili, že vypadá trošku jinak než ty oficiální grafy. Co je na tom důležitý, před 10 lety opravdu Američan utratil trojnásobek za hudbu než dneska. Obrovská změna. Před 26 lety utratil dvojnásobek oproti dnešku. A teď je otázka, proč to je? Proč tohle je? No, odpověď vydavatelů a celého průmyslu je, protože vy všichni, jak tady sedíte, jste zloději, kradete hudbu a nenecháváte autory chudáky žít. To je ten důvod. Já samozřejmě kradu taky, takže já jsem ten příšerný, který za to může. My všichni za to můžeme, kromě toho, že nejsme Američani a v tom grafu nejsme. To už je taková maličkost. No, ono to není tak úplně jednoduchý. Ono, když si do toho grafu dosadíte i nějaký jiný důležitý data, než kdy vznikla jaká technologie napomáhající šíření souborů, tak zjistíte, že to není tak jednoznačný. Typický důvod, který se uvádí, je nástup vypalovacích mechanik, těch CDR, že jo, který začal někdy v roce 1990, kdy byly první vypalovačky uvedeny na trh a někdy kolem roku 1995, jestli se nepletu, se ty vypalovačky dostaly s cenou pod $1000, to je
do cenové oblasti, za kterou si to může běžný Američan, který je trošku fanda, koupit. Takže to je typická jedna první věc. Došlo k velkému rozšíření vypalovaček a lidi si začali tu hudbu kombinovat podle svýho. Proč by ne, že jo? Do té doby se jim říkalo, že CDčko je vlastně hmotná manifestace práva užít hudbu. Neboli existuje CDčko a existuje právo užít tu hudbu. Takže když jste si koupili CDčko Johna Lennona a chtěli jste si udělat nějaký remix do auta, tak jste vlastně mohli. Protože právo užít tu hudbu jste měli. Jenom jste tu písničku přemístili z 5 CDček na nějaký mix, který jste si dali do auta, nebo jste to dali svý dívce. Prostě měli jste takzvaně právo tu hudbu užít. To je zajímavý prvek, který se nám postupně začíná vytrácet. Že? Zkuste si dneska podrápat kružítkem CDčko a přijít do obchodu a říct, prosím vás, já vím, že mám právo tu hudbu užít, akorát to CDčko se mi poškrábalo. Takže mi dejte za 20 korun, což je nějaká nominální cena toho CDčka nový. Protože právo použít tu hudbu přece mám. Jo, to je to, co nám říká hudební průmysl. Kradete, protože právo, který nemáte, si přivlastníte. Skopírujete si CDčko kamaráda, to jest nemáte to právo tu hudbu užít. A tady v tomhle případě byste měli, udělejte si ten pokus sami, mě z Bontonlandu hnali tak svinským krokem, že jsem ztratil tašku. Takže tady si můžete prakticky vyzkoušet, jak na tom jsou vaše práva. To jsou ty CDčka. Druhá věc, která je velmi významná u toho grafu a která nedojde na první pohled, je, že tím, jak přišly CDčka a přišly CD přehrávače, přišla taky úplně nová technologie. A vy jste doma neměli žádnou šanci konvertovat svou stávající sbírku hudby na tu novou technologii. Vy jste si to nemohli vypálit z těch vinylů, který sbíral už váš tatínek, a z těch kazet, který jste si nakoupili. Vy jste neměli jinou šanci, než jít do obchodu. Už tehdy si začal hudební průmysl protiřečit, že jo? Normálně byste měli přijít do obchodu, odevzdat ty kazety a říct, helejte, tak já vám tady dám $2 za výměnu na to nový médium, protože právo k užití té hudby přece mám. Nic takového nefungovalo. Vy jste si to museli koupit a jenom díky tomu, že v té době byla americká ekonomika v nejlepší kondici, a Američani měli velký příjmy a ty, co neměli příjmy, tak měli aspoň dobrý přístup k půjčkám, tak to nikomu tak zásadně nevadilo. Čili když si vezmete ten nejvyšší výběžek, kde se ještě nepromítají CDčka do toho grafu, ta žlutá část grafu, tak zjistíte, že vlastně tu špičku toho žlutého grafu udělala obměna technologie. Udělalo to, že vy jste najednou mohli vyhodit všechny svoje kazety a vinily, páč už do budoucna nebylo na čem je přehrát, a museli jste přejít na CDčka, který jste si museli koupit. To je to, proč hudební průmysl zažíval svou zlatou éru. To není tím, že by byli nějaký úžasní umělci, který by jsme si kupovali dvakrát radši. Ne, to bylo tím, že jsme konvertovali na nějakou jinou technologii. No a blbý je, že dneska už žádná zajímavá technologie nepřichází a hlavně se průmyslu nedaří nám vysvětlit, že bychom si to měli všechno koupit znovu. Proč? Protože teď už máme CDčka a CDčko je nativní věc pro každý počítač. Téměř každým počítači máte CD mechaniku. Takže to CDčko, který jste si koupili před 20 lety, do té mechaniky dáte, zmáčknete čudlík, vyripuj mi to do mýho MP3 přehrávače a zcela legálně a bez problému si tu hudbu převedete. Nemusíte si ji kupovat. To je ten důvod, proč ty digitální downloady, ta červená část grafu, proč neroste tak markantně. Protože vy právo máte a žádným technickým prostředkem, žádným technickým omezením, jako je neexistující možnost kopírovat z kazet nebo z gramofonových desek na CDčko, se vás nepodařilo dotlačit k tomu, abyste si museli znovu něco kupovat. To je první věc. Druhá věc, proč se vám to nepodařilo tomu hudebnímu průmyslu vysvětlit, je, že ta nová generace má taky hudbu všude. Dřív před 20-30 lety, vzpomeňte si na rozhlasové stanice, za mýho mládí rozhlasové stanice furt žvanily nějaký keci o tom, jak se plní plán pětiletky, prostě hudby bylo minimum.
Dneska máte v každém městě 30 radiových stanic, můžete si vybrat spoustu takových, kde ani jednou nikdo kromě reklamy nežvaní. Takže tu hudbu můžete konzumovat kdykoliv, kdekoliv a nepotřebujete si k tomu nic kupovat. Přijdete domů, zapnete si Očko nebo MTV, to je to, čemu se v Americe říká MTV Generation. Američan, který si zvyknul na to, že si nepouští hudbu, že on sám sobě není dramaturkem hudby, ale na to, že přijde domů a pustí si MTV a má prostě na pozadí tu hudbu, kterou mu zdramaturgovalo MTV. Čili těch důvodů k poklesu prodejů je obrovské množství. Já jsem vám tady vypsal několik z nich. Za zmínku stojí ještě ten poslední, respektive ještě jeden. Za prvé preference nákupu jednotlivých skladeb. To je to, čím mě namíchnul tenhle týden John Bon Jovi. Nebylo to teda osobně, my se osobně zase tak nemusíme, ale on prohlásil, že mu přijde vražda té nové, to, že se hudba začíná prodávat po jednotlivých samplech, že dřív jste si museli koupit celý CDčko a vychutnat si to celý CDčko, no a dneska si můžete koupit jenom tu jednu skladbu a stáhnout si na tom iTunes. Já vám ten citát pak ještě ukážu. No, to je přesně ono. Lidi si dneska koupí tu jednu skladbu od té své oblíbené skupiny, která se jim líbí. Tu jednu písničku, jednu, dvě, tři a nemají doma 40. Že jo? Kolik písniček z jednotlivého alba se vám z něj ve skutečnosti líbí? Jedna, dvě, v lepším případě. Ten zbytek, to jsou takový ty slabší věci. To je obrovská změna. Najednou si uživatelé můžou v těch obchodech s digitální hudbou kupovat jednotlivý skladby. Druhá změna, obrovská podle mě, hudba už není spojovník mladý generace. Mladá generace se už tolik o hudbě nebaví. Za mých mladých let se lidi dělili na ty, co poslouchají Hudku, na ty, co poslouchají Jahelku, na ty, co poslouchají Beatles a na ty, co sedějí. A dneska je spojovacím prvkem spíš počítačová hra. Počítačová hra je průmysl, který teď je na vzestupu. Čili tohle jsou důvody k poklesu prodeje hudby. Tady jsem vám sepsal ještě to, proč se obsah sdílí. Autorsko-právní organizace vždycky říkají, že důvodem ke sdílení obsahu je okrást toho vydavatele, toho majitele práv a ušetřit. Ona to není pravda. Když se podíváte na ten soupis důvodů, a já upřímně jsem na jiný nepřišel a chytrý pan Lessing, který tenhle seznam sepsal, taky na jiný nepřišel, tak zjistíte, že v podstatě jenom ta první varianta je jaksi snaha ušetřit. Ty ostatní varianty jsou velmi častý, typu, že vám kamarád dá CDčko, tak vám prostě dneska pošle MP3 a řekne, hele, poslechni si, to je dobrá kapela. Že jo, jak by vám to měl říct, kdyby vám řekl, hele, běž do toho shopu a kup si tam za $20 tyhle ty písničky a zkus si poslechnout, jestli se ti nelíbí, tak byste se asi podivili, do kolika včera pařil. Že jo? Čili vzorky, snaha se známit, to je reklama pro hudební průmysl, to není krádež. To je reklama. Akorát, že v momentě, kdy se přestane hodit říkat reklama, tak se začne říkat krádež. Ten třetí bod, komerčně nedostupný obsah, to u té hudby bývá velmi často u takových těch minoritních žánrů. Velmi často je to u počítačových her, počítačové hry takzvaný abandonware, neboli hry, které už jsou velmi staré, už nejsou běžně v prodeji, ale jsou dobrý. Třeba já nahrávám takovýhle hry pro děti, protože prostě jejich počítač je starý, ty hry jsou dobrý a není důvod, proč jim to nepustit, akorát, že legálně hru z roku 98 Duna 1 nekoupím. Že? Když jsem přišel do obchodu a chtěl jsem Dunu, tak měli už nějakou novou, která neběží ani na mém počítači, na tom, co mají dcery. A pak je samozřejmě ta čtvrtá varianta, kdy je dílo sdíleno se svolením autora jako nějaké volné nebo licencované pod třeba Creative Commons licencí. Čili ze čtyř možností, proč ten obsah někdo sdílí, někdo nabízí ke stažení, vlastně jenom jedna je špatná. Ty ostatní jsou úplně v pořádku, ale nerozlišuje se to. Už jsme skoro na konci. Nebojte, stejně nás za chvíli vyhodí, jestli se nepletu. Co s tím? Co se s tím děje dneska? No, ty labely, ty vydavatelé hudby, filmů,
všeho takového tlačí na kriminalizaci aktivit, které jsou běžné a které stály dokonce na počátku jich samých, toho jejich vlastního průmyslu. To, že okradli pana Edisona o patenty, to, že okrádali královnu Annu na poplatcích a tak dále. Čili kriminalizace aktivit, které jsou dneska běžné a u kterých se velmi obtížně daří nám vysvětlit, proč bychom je měli vnímat jako kriminální. Proč bychom měli vnímat jako špatný, že dáte kamarádovi poslechnout CDčko se zajímavou hudbou. To není špatný. Co je na tom špatný? Proč by se neměl inspirovat? Takhle lidská společnost přece funguje 5000 let. Inspirujeme se tím, co vytvořil někdo jiný. Nechceme přece po kamarádovi, aby on vylez na pódium, pustil si to CDčko z playbacku a všem v hlediště tvrdil, že on se jmenuje John Bon Jovi a teď to opravdu zpívá on. To je případ jenom Superstar a podobných záležitostí. No, problém je, že vlády ustupují, protože za prvé jde o nátlak velmi finančně silného průmyslu a za druhé opozice je minimální. Tohle si prosím vás pamatujte, protože mně se občas poštěstí, lomeno mám tu smůlu, že musím jednat s eurounijními orgány a tam je vidět, že oni za prvé jsou opravdu odtržení od reálního světa a za druhý na ně je opravdu vyvíjený velmi velký tlak ze strany těch autorskoprávních organizací, jak se na to má správně nahlížet. A víte, že nedávno, když se v Evropské unii zaváděla ochrana autorských děl na 70 let, tak hlavní argument Anglie byl, no my bychom přišli o výnosy z poplatků za tu zlatou éru našich Beatlesáků a Rolling Stoneů, který by se najednou přesunuli do volného užití, ale dneska se ještě furt dobře prodávají. A nám by to neprospělo. To byl jediný rozumný argument, proč se ta autorská ochrana měla prodloužit na 70 let. K čemu se dostáváme v stávajícím stavu je něco, co se začíná označovat za právní terorismus. Co je to právní terorismus? To je vymáhání těch takzvaných práv vyhrůžkou sporu, který vy si nemůžete jako protistrana v žádném případě dovolit. Ano, právo je nestranné, právo platí pro všechny stejně, ale víte dobře, že když proti vám sedí právníci IFPI a dalších autorskoprávních organizací, které mají měsíční rozpočet na Palmáre vyšší než vy celoroční příjem, tak je velmi nepravděpodobný, že byste i u českého soudu měli šanci vyhrát. Pamatujte si na to, já jsem u několika soudů byl, u českých, u zahraničních, opravdu to právo v tomhle není rovný. Když nemáte ansámbl právníků, který hledají precedenci, pochybení, rozpory, zpochybňují výklady jednotlivých ustanovení, nezapomínejte, že dneska eurounijní právo je nadřazený českýmu, takže je potřeba se pídit i v eurounijním právu. Eurounijní právo má řadu překladů, výkladů, takže si tam přineste pro jistotu portugalský překlad, který je o něco méně přesný, abyste se mohli správně hádat. Tohle všechno vás jako koncovýho uživatele, který byl zpochybněný, který byl obžalovaný s tím, že někde ve škole nechal omylem nazdílený na svém notebooku CDčko, tak to vás staví do role kriminálníků a do role kriminálníků, který budou pravděpodobně usvědčený a pravděpodobně budou i odsouzeni. Nedělejte si naděje, že byste nebyli. To je právní terorismus, že je vám vyhrožováno něčím, co vy velmi dobře víte, že nemůžete ustát, ačkoliv je to právní záležitost. To, že za váma přijde Česká protipirátská unie a říká, no hele chlapče, ale ty si nahrál v kině Kino Ryb, který byl moc kvalitní, nedá se na něj koukat. No a udělal si tím škodu, kolik? 30 milionů jsme si teď spočítali. No a 30 milionů to nám budeš dlouho splácet. Takže buď to se teď přiznáš, udeříš tady hlavou o zem, políbíš nám ruce za to, že ti to odpustíme a budeš s náma jezdit po školách a budeš dělat toho polepšeného a my ti to potom teda odpustíme. Tohle je právní terorismus. To, že z člověka, který neudělal nic závažného pod pohrůžkou nějakého právního postupu, ve kterém on nemůže obstát, protože na to prostě nemá, tak ho ničíte. Co z toho vychází? Nikdo není čistý. Vy tady máte notebooky, kdybych si je prošel. Mám? Ne. Vy se smějete, já je procházet nebudu, mě je to fuk, ale až přiletíte do nějakého letiště eurounijního, pokud se schválí zákon ECTA,
Tak vám ten notebook otevřou. Celník vám řekne, abyste zadali heslo, pokud máte systém zaheslovaný, vloží USBčko s kontrolním programem a řekne, a tak, tady máte tohleto, tohleto nelegálně, jdete tady po téhle černé lince, tam až k těm řížím, tam za sebou zamkněte a spolkněte klíče. Budete tam sedět tak dlouho, že už vás stejně ty klíče nemusí zajímat. To je prosím vás seriózně míněný návrh zákona, že budete na hranicích jakýhokoliv členského státu Evropské unie a nikoliv jenom vnitrost, nikoliv jenom na těch okrajových, ale vnitrostátně, budete předkládat veškerý digitální záznamový média ke kontrole, jestli neporušujete zákon. Prosím vás, jako pokud by to došlo k tomu, že budete muset předkládat i zavírací nožík a budou se z něj snímat otisky prstů a hledat, jestli s tím nožíkem nebyl v minulosti někdo podřezaný, tak možná ano, možná jdeme do tohohle extrému. Ale zatím jsme 2000 let evropské civilizace a 3000 let civilizací předtím stavěli na něčem, čemu se říká prezumce neviny. To je, že ten člověk, který stojí před tím policajtem, je člověk a ne kriminálnický hajzl. To se teprve musí dokázat a nemělo by se to řešit takovýmihle věcmi. Proč? Zejména proto, že právo taky znamená povinnost a v současné době je to tak, že vy v podstatě nemáte žádnou možnost ověřit to, jestli na vašem počítači jsou veškerý soubory legální. Není žádná jednoduchá varianta. Myslíte si, že je legální, když jste skopírovali CDčko do MP3 na svém notebooku? No, je a není, že jo? Pokud jste ho jenom skopírovali, aniž byste porušili nějakou ochranu proti kopírování, tak je to podle českého práva legální. Pokud máte třeba na notebooku Linux, jednáte v rozporu se zákonem, protože na DVDčkách je nějaká ochrana kopírovací, i přehrávací, která v Linuxu není implementována, protože prostě nebyla nikdy uvolněna, respektive je tam implementována nelegálně přes nějaký takzvaný Johnnyho crack, to je to DCCS, fuj, a to je nelegální, to je podle zákonů všech evrounijních států a ten soudní proces proběhl nedávno, no, před 8 lety, ve Skandinávii, je. Tohle je nelegální. Vy si jako majitel Linuxu nemůžete legálně pustit DVDčko na svým notebooku. Věděli jste to? Nevěděli. Vás to nenapadne asi. Kolik takových věcí vás nenapadne a kolik toho musíte vědět, abyste si sakra mohli pustit blbou písničku na MP3 přehrávači, který je volně dostupný. Berte to tak, že když jdete někam stanovat, tak jak se dozvíte, že ten pozemek někomu patří? No zaprvé pozemek vždycky někomu patří, a za druhý komu konkrétně. No podíváte se do rejstříku, do nějakého katastru a tam najdete, kdo má právo k tomu pozemku. Zjistíte třeba to, že je to nějaký ochranný vodohospodářský pásmo, takže si tam nesmíte vykopat latrínu. Nebo že je to pásmo ohněodolný, nebo jak se tomu říká, takže byste tam neměli dělat táborák, že jste nějak jaksi omezení na právech tam přenocovat. Jak tohle zjistíte u hudby? Jak zjistíte, komu patří písnička Johna Bon Joviho? No, nijak, že jo. John Bon Jovi někomu prodal, otázka, komu ji prodal ten, komu ji prodal John Bon Jovi, ten celý cyklus nemáte šanci dosledovat. Výsledkem tohodle je, že volná díla spíše mizí, než vznikají, protože ty převody autorských práv jsou tak častý a práv nakládání s ním, teda bych byl přesný, jsou tak častý, že je velmi nevysledovatelný, jestli nějaký dílo je už volný nebo ne. Já si pamatuju, jak jsem před 2 lety chtěl vzít Laurela a Hardyho, když jsme dělali server Stream.cz a vystavit ho tam. A říkal jsem si, že ty dva pánové jsou tak dlouho mrtví, že to bude volný dílo. No a pak mi bylo vysvětleno, že k filmu existuje 6 profesí, které rozhodují o tom, jestli práva jsou volný a že dokud nezdokumentuju, že je mrtvej poslední osvětlovač toho filmu a poslední zvukař a poslední scénárista a poslední klapka, takže to dílo není volný. No a jak to vysledujete? No nijak, pokud nejste právní génius spojený s profesionálním genealogem, který dohledá úmrtní listy všech účastníků těch hlavních 6 profesí, tak nemáte šanci ověřit, že film je volný. Důležitý bod je, že o právu
O autorském právu dnes už de facto rozhodují vydavatelé, a to na de facto neomezenou dobu. Proč? Právě kvůli tomu zrádnému ustanovení, že vy nejste oprávněni porušit jako běžný uživatel ochranu proti kopírování. Ačkoliv vám zákon říká, nebo zákon vám dává právo to dílo pro svoji osobní potřebu použít, tak jakmile je tam typicky překopírovat si ho na pevný disk, takže si koupíte DVDčko a ripnete si ho na svůj počítač, abyste si ten disk nemuseli všude tahat, tak jakmile je tam nějaká ochrana proti kopírování, tak tu nesmíte porušit. Jste zkráceni na tom svém základním právu. To je strašně nepříjemný, zejména v momentě, kdy začíná docházet k další technologické konverzi, kdy od těch DVDček se dostáváme k tomu, že si chceme přehrávat filmy v elektronickém formátu, že bychom si chtěli překopírovat ty DVDčka a používat je třeba pro svoji osobní potřebu. Nesmíte to a vydavatelé de facto na neomezenou dobu si ty autorský práva vyhrazují. Tak, co s tím, kde je řešení? Já bych je všechny postřílel, všechny ty zloděje takhle dopadnou, prostě leží ve škarpě, má smůlu. To je ten systém, který běží dneska. Represe je vždycky dobrá. Co jsi skopíroval tenhle, nevím, prosím vás, to jsem si vzal z výroční prezentace IFPI. Asi to byl milionář z Chatrče. Kde je řešení opravdu? No, žádné jednoduché řešení neexistuje. Ty příčiny poklesu autorskoprávního průmyslu, jak se označují celý ten konglomerát, filmy, hudba, software, jsou mnohem širší a specifický pro každý z těch průmyslů. Já jsem se vám tady v té hodině a půl snažil naznačit, jaký ty příčiny jsou, jejich celá řada, a není jednoduchý řešení. Lze se snažit o nějakou stabilizaci, o uvedení práva do souladu s praxí, o zavření těch nůžek, které můžou kriminalizovat každýho z vás, každýho z nás dokonce. Můžeme se snažit to zpřehlednit. Já bych tady řekl, že jde o obrovskou, ale logickou tržní změnu, která mění průmysl. A na to je potřeba reagovat protržně, nikoliv represí. A tady mám na závěr pár dobrých citátů, který mě zaujali. Pan Pistorius, to je předseda Svazu českých nakladatelů a knihkupců, vždycky, když jde o knížky, tak vytáhne storku s tím, jak se budou ty autoři knih živit, že budou psát ve výlohách. On to vytahoval, když byl Google Books a Google skenoval české knížky, teď to vytáhnul za s tím DPHčkem. Prosím vás, normální autor z knížky, která stojí 200, dostane 10 korun. Vím to, vydal jsem jich celou řadu. Mně knížka v lepším případě přispěje na dovolenou s dětma, ale neužijím, nemusím se živit jako normální člověk. No, spíš se musím nějak živit, to je jedno. Nebudu si vydělávat tím, že bych psal za výlohami, to nevím, kdo z vás by se na to přišel podívat. Nesmysly. Autoři píšou, protože chtějí psát. Hudebníci hudbají, protože chtějí hudby, zpívají, protože chtějí zpívat a baví je to. Ano, je velmi příjemný, když se dostanete někam na vrchol a když se přejmenujete ze Zandla Stephen King, tak je to super, že máte najednou ty benefity, že vám chodí obrovský objemy peněz, ale tady je třeba si říct, že ty 90. léta byly extrémní výjimkou, která se podle mě už nikdy nevrátí. Tady máte toho Johna Bon Joviho. Ano, pan John Bon Jovi je smutný, že nemůžete listovat těma obalama CDček a představovat si, co na tom CDčku asi je za hudbu. Teď to prostě flagrantně slyšíte. Pustíte si těch 30 vteřin preview a zamyslíte si, jestli tohle je to, co chcete poslouchat. Johne, je to blbý, říkám ti to znovu. Prostě se lidi dozvědějí, že už jsi za Zenitem. Dřív, než si to koupí. Je to nepříjemný, mě by to taky štvalo. Po téhle zkušenosti málo kdo z vás na moji přednášku třeba taky už nepřijde. Prostě už jste viděli nějaký demo a je to. Tohle je, prosím vás, moje debata. Já mám tu přezdívku Tangero na jednom serveru na výměnu knížek, kde se vesele účastním. Někdo tam někoho prosil, jestli by mohl znovu nahrát moji vlastní knížku na rapiče, tak jsem si říkal, budu prospěšný.
nahrál jsem ji na Rapid Share. Načež ten člověk, který tu knížku původně oskenoval, mě sprdnul. Co si to dovoluju, že to je přece jeho ryb knížky a ať si dělám svý vlastní. A já mu na to teda odpovídám, že se omlouvám, že jsem ji napsal, ale to musí být, nemusí být tak zle. Děkuju. Ono to vypadá směšně, ale mě prostě potěšilo, že někdo má o tu knížku zájem. Ta knížka už nebyla jaksi papírově, takže jsem mu nemohl říct, jak si ji tam jde nahrát. Ale tady vidíte, jak se mění vnímání autorských práv. Že jo, co je dneska autorský právo k filmu? Na YouTube, když se jdete podívat na ty nejlepší videa, tak nejlepší videa na YouTube jsou vystříhané sekvence z nějakých filmů. Typicky viděli jste tu Susan Boylovou, tu z toho Pop Idolu. Kdo zpíval před ní? Pamatujete si to? Kdo zpíval po ní? Nevíte. No protože zajímavý z celého toho Pop Idolu, z toho dílu, byla jenom Susan Boylová. Někdo inteligentní to vystřih a udělal svý autorský dílo. To je jeho autorský dílo. Takhle to dneska lidi berou. Někdo identifikoval hezký autorský dílo a z celý tý děsivý šňůry vybral to, co je zajímavý. To bylo jeho autorský vklad. Takže dneska už kradete tyhle vystříhané věci. Že jo? To je zhruba to, co jsme si tady s tím Bookmasterem chtěli sdělit. Čili můj závěr. Internet změnil pravidla pro řadu typů biznisu, pro řadu aktivit, které jsou, které existují. Změnil obrovské množství věcí. Od seznamování přes vykrádání bank až po hudební průmysl, filmový průmysl. Smysme se s tím, přemýšlejme, jak tyhle změny absorbovat. To je to moje poselství a ta hermeneutika smrti autorských práv, o kterých jsem mluvil. Já vám děkuju za pozornost, omlouvám se moc, že jsem přetáhl.